Jsem zpátky a vím, co si všichni říkáte. Jarvi, kde je FIFA 16? Kde je FIFA 16? Ty si nám lhal. Ano, FIFA 16 bude, ale až bude u Vánoce, až přinese něco Ježíšek, anebo po Vánocích. Prostě až budou penízky. Teď momentálně bude FIFA 14 s modingem, takže zatím čus, párci. OK, takže tady si já vás vydám dalšího videa z FIFA 14 Ultimate Teamu s tímto Beast Teamem, kde je Nani na pravém křídle, pak je tam na středním útočníkovi Douglas Costa a Osvaldo na levém křídle. Je to top útok, který můžete ve FIFA 14 mít, mě tenhle útok strašně sedl. Tento tým už mám delší dobu, konečně jsem se dokopal k tomu, hlavně nebyl čas natočit video a... Takže, jak můžete vidět, záloha taky nadupaná, obrana ještě víc a v bráně Diego Alves, což nám zaručuje, že nedostaneme gol. A takže se vrhneme na tento zápas, já se strašně moc těším, až si zahraju konečně a až to dám na YouTube, takže jdeme hrát. Jirvi, nechápeš? Vůbec taky ne. Jinak, pokud by se sekal trochu facecam, tak je to možná tím, že tady mám tady lampu, mám tady světlo venku, už není světlo, takže si to musí nějak poladit a dopříště bych to nějak vylepšil. Napište všechno do komentáře, co chcete zlepšit. Ano, našlo nám to někoho a vypadá to, že to bude Polák. Vem si na něj černé dresy. Takže hodnocení 84, to bude hodně dobrý tým a už to vidím. Jo, Bayerno, Dortmund. Jak to můžete vidět, německá liga. Takže pojďme na tento zápas, pojďme toho škarozbí. Teďka tady Marco Reus, ty vole, ten se hrozně těžce brání. A takže to vypadá, že ten borec bude jenom centrovat na Lewandowského, což se dalo čekat. Tak tady máme Bernard skvěle, pošli na Naniho. Luis Nani. Zkusíme technickou šajtli. Proč to padá? Ttf. Proč to vyhazuje? OK, takže jdeme hledat na podruhé. OK, takže na to našlo někoho dalšího. FC Kiev. Ano, stejná formace jako předtím, akorát nahratuje tady to. Nebudu to říkat, protože mě hejtovali, jak to je jako. Ale doufám, že to nebude padat, protože jestli to bude padat, tak nevím, co s tím je. Jdeme na zápas s tímto twist týmem. Co udělá Ronaldinho? Krásně Ronaldinho. A jdem, bum. OK, tak ty nejsi Kolarov. Ronaldinho, krásně Ronaldinho, škoda. No jo, však bude furt ten do line běhat a furt ten centrovat na kostu. Ty vole, já jsem si nezapnul zvuky v té FIFA, to je hrozný, takový ticho tady hrát. Počkej, zebereme mu balon a zapneme si zvuky, protože to se nedá hrát bez zvuku. Bernard, tady je Osvaldo, zkusíme. Wow. Okej, tady nám utíká Santi Casorla, Dani Alves totálně marný. Proč to padá, mě řekněte. Okej, dáme si ještě jeden, pokud to spadne, tak se kouknu, jestli není něco s internetem. Ano, konečně nám to našlo. Tak už to přijmi, ty vole. Odezva tam bliká, líká tam jak nějaký vole drak. FC Smokus, a je tam Neymar. Wow, to je teda zajímavý tým. Prosím, EA, ať už to nespadne, prosím. No vole, spadne mě tady joystick. Takže jo, pojďme na zápas s tímto Beast týmem. Osvaldo vybojoval, postal na Nin. Hop, vidím, že offsideový rozhodčí vypadá jak nějaký strašák. Co udělá na Nin? A máme out. Ty vole, vidíte toho borca? Jak nějaký z cirkusu borec. Tak, Nani u balónu, nestihlo centrovat, nevadí. Takže nemáme tu Ronaldinho. Ronaldinho, bum. Danilo! Wow, škoda. Ty vole, a je rozhodčí, má ten kostým. Dnes to bude velké cirkusové představení, dámy a pánové. Ale já mám pocit, že jsem to teďka posral. Nevadí.
No jo, vole, radši si kokot z takového debilního go. A máme tu Luise Nannyho, který udělá Maggie the Spin přímo do hráče. Tady nevím, či bych takhle z kvosta. Ty vole, doufám, že to do třetice fakt nespadne, teď už by ten zápas jsme měli dohrát do konce. Děláte srandu! Ok, jdeme se podívat na internet. Ok, takže to zkusíme ještě jednou. Takže konečně nám to někoho našlo. Znak Juventusu, což znamená, že to je anglická liga a že v útoku je Wayne Rooney. Asi jeden z nejlepších možných týmů, co jde v Anglii sestavit, si myslím. Ok, máme den, konečně máme zataženo, takže jdeme hrát a dnes by se nám mohlo dařit. Krásně na Osvalda, pojď do běhu. Ricardo Kaká, já jsem to měl lobovat, pojď zkus nůžky, nevadí. Ale fakt, až se ten Douglas Costa dostane k míči nebo do nějaký útok, tak uvidíte, jak je dobrý. Krásně, Douglas Costa! A viděli jste ten skill? To prostě ani nezvládne tak pěkný hráč. Takže teďka musíme ubránit roh. Roh letí někam až úplně do autu, takže pohoda. Takže jdem, Osvaldo, to je tvoje. Krásně. Škoda. Jo, co zkoušíš s Felainem útočit? Jak když pan Kal řekl, že Felain mi bude hroťák. Ty vole, ty jsi to překol, hošku. Počkej, mu to bylo rok, ok. Tak, to nemá v klidu. Viděli jste to. Já nevím, buď se to nějak zabugovalo, nebo blbnou EA server, já fakt nevím. Ok, takže to zkusíme ještě jednou, pokud to teďka spadne, tak já nevím fakt, co udělám. Já jsem se tak těšil a ono najednou to nechce prostě odehrát ani zápas, nechápu proč. Takže hodnocení 84, Neymar, 100, co tam dělá 100? Fakt jdeme hrát, prosím, jej prosím, ať to teďka nepadá, já si chci zahrát. A já jsem udělal lacinou chybu, teď jsem to teda totálně pokazil a opět to spadlo, díky jej. Díky EA, fakt. Ok, takže jste to viděli sami, já si myslím, že nemá cenu hrát, tak máte tady aspoň z třech částí 5 zápasů. Já doufám, že se vám video líbilo, pokud ano a chcete další video, kdy už to snad půjde, dejte like, napište nějaký komentář. Budu moc rád, když budete sdílet, doporučujte mě kamarádům, v popisku je všechno důležité, určitě se tam podívejte. A uvidíme se teda u dalšího videa, takže zdarec, fucking EA bitch. We'll be right back.